Ajaj, to musí být jejich velitel. Ahoj, kluci. Tati. Četl jsem ti myšlenky a říkal jsem si, že tahle forma pro vás bude přijatelnější. Ty vole, ať to nedělá, to je děsný. Jako v tom blbým filmu Kontakt. Ten film mě pěkně nasral. No dobře, tak se vám ukážu v reálu. Mám něco jinýho. A co tohle? Ne, Santa. To je taky blbý. A co tohle? Ne. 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 Tohle je dobrý. Ne. Ne. Dynamit. Ne! Ahoj, má drahá! Ahoj, mi baby! Dáme si ragtime, holka! Ne! Ukaž mi to, předveď mi to, já chci vidět, co ty na to! Ne! Nečurej na měsíci, baby! Ne! Dobře, pozemštěné, tak jak mám vypadat? Co jako tako, který sere zmrzlinu? Kluci? To beru! Já taky!